já vás vítám u nás u létajících kokříků a dneska bych vám chtěla natočit video na téma příprava na Silvestr. Máme cca měsíc do Silvestra a máme ještě čas na to ty naše bafáky připravit. Samozřejmě máme psy, kterým hluk nevadí, super, nemusíme nic dělat, ale není na škodu si to teď měsíc předtím jako osvědčit nebo zkusit to, jestli opravdu tomu je. Co pejskovi může na ohňostroji vadit? Může to být za jedno ten hluk, ta rána, a za druhý ten záblesk toho světla. Jak si to vyzkoušíme, tak určitě jako ten hluk z běžného života víte, jak ten váš pes je na to citlivý, ale ten záblesk je dobrý si to vyzkoušet třeba s blikačkou, anebo prodávají takový ty balonky, který když hodíte na zem po tom nárazu, se jako fakt šíleně rozblikají. Tak aspoň si to vyzkoušet. A většina psů, který jsou citliví na hluk, na ten ohňostroj časem si spojí ten vlastně záblesk s tou ránou, takže začnou být jako reaktivní jako celkově i na ten záblesk, protože vědí, mají spojeno, že potom přijde ta rána. Tak. Jak se na to připravit? Dobrý je, když pejsek dělá nějakou aktivitu, která ho baví, doma v klidu, toho pejska na to připravovat. Takže tady vidíte, že mají lízací podložky, o lízacích podložkách už jsem video točila. A my tady při té příležitosti, když jsou takhle v klidu, jim budeme pod prahově, nebo budeme jim pouštět vlastně nahranej ohňostroj. Kde vezmeme tu nahrávku? Vezmeme ji na YouTube, já vám do popisku dám odkazy a vlastně takhle já jim budu pouštět ten ohňostroj. Nemusí to být jenom ohňostroj, může to být i třeba ruch města a tak, aby prostě si to spojili s tím, že jsme doma, všechno v pořádku, mám tady mňamku. Takže to bude nácvik, pokud je to v pořádku, tak já to pak třeba zkusím přenést ven, kdy já jdu a když vidím, že je někdy vytažená plechová popelnice, tak třeba dělám jo, takovou intenzitu, aby toho pejska nevyděsila a když to jakoby ignoruje, tak řeknu jenom hodný a poběhnu s ním dál, prostě úplně v pohodě. Pak můžu zkusit, jo? A prostě super, jo? Tu intenzitu jakoby tam simulovat tu nečekanou ránu. Pokud já mám pejska, který je bojínek na hluky a vím, že bude nějaká nečekaná rána, přitáhnu si pozornost na sebe a klidně do toho místa, hele, ukážu, třeba když pojede nějaký velký nákladní auto přes retarder, já vím, že to udělá šílený hluk, tak mu řeknu, hele, ukážu mu na to auto. Většinou ten pejsek je klidnější, ale dělejte to jenom v té krizovce, když víte, že tu ránu by normálně neustála, byla tam taková úleková reakce. Takže to vám dám do popisku, ty videa nebo ty zvukové nahrávky na ten nácvik a pak máme další druh ty zvukové nahrávky a to je vlastně relaxační muzika pro psy, to vám tam dám taky a to já to používám při Silvestru. Kdy vlastně tam jsou, já nevím, série nějakých skladeb, které jsou nahrané v rychlosti tepu srdce, který by měly toho pejska uklidňovat. A mezi tím, nebolí, a mezi tím prostě je tam z ničeho nic takovej ten zvuk, ty rachej, to je to a takhle se to tam pravidelně opakuje, takže já myslím, že ta nahrávka trvá 2 hodiny, nebo nevím jak dlouho. Po těch 2 hodinách, když přijde ten pravý Silvestr a já mám zatažený žaluzie nebo závěsy, tak prostě ten pejsek už jak je navyklej z toho předchozího, že prostě jsme doma v teple, v pořádku, tak prostě to ani nevnímá tolik. Samozřejmě v těch nahrávkách nejsou přesně ty samé vibrace toho zvuku, jako při tom reálném ohňostroji. Ale pokud máte pejska, který jakž takž na to je zvyklý, tak nebudete tam mít takový ty panický reakce, že sebou bude škubat, bude lítat se jako divoce, lítat, kde se co děje a prostě to v klidu takhle ustojí. Vidíte, že teď to tady natáčím i po několikátý a ty pejskové si tady v klidu takhle jako lížou tu lízací podložku. Takže nemusíte mít lízací podložku, můžete mít nějakou kost na žvejkání nebo ty morkové kosti
Nebo třeba lidi dělají ten Hersenwerk hlavolami pro psy při Silvestru. A ten pejsek, že je zaujatý do té situace a umí se soustředit. Jo? Tohle jsou psy, který fakt umějí pracovat několik minut. Tak oni to pak jako by přečkají úplně v pohodě. A další věc, ale to asi teď tady nebudu jako zmiňovat, je dobrý mít pejska očipovanýho a aby měl na krku známku s telefonním číslem, aby když se vám ztratí, tak kdokoliv vzal telefon a rovnou vám zavolal. Samozřejmě pokud pejska venčíte při Silvestru, je dobrý, aby měl dva obojky, aby měl obojek postroj nebo dva obojky, aby měl dvojité jištění, protože může se stát, že nějaký blbec vám hodí po psovi petardu a samozřejmě i ten nejklidnější pes tam bude mít úlekovou reakci, vysmekne se z obojku a uteče vám. Tak jo, dávám to do odkazu, kdyby něco, klidně mi napište, budu moc ráda za každého nového odběratele, dělá mi to neskutečnou radost a děkuju za to, jste skvělí. A pokud se vám video líbilo, paleček nahoru, je to pro mě zpětná vazba. A připomínám, že kdybyste chtěli nějakou tu facebookovou skupinu, kam bych mohla odkládat takový ty super trooper věci o psech, co mám v mobilu, tak klidně pište, že je o to zájem. Tak jo, a rozloučím se. Jako tradičně, mějte se rádi, bavte se svým psem a zase někdy ahoj!